Reprezentační přestávka je u konce a tak je zpátky klubový fotbal a s ním samozřejmě i nejprestižnější ligová soutěž na světě, Premier League. Vítejte u pořadu Premier League News, ve kterém vás já, Mixako, provedu každý týden tím nejzajímavějším, co se stalo ve světě anglický Premier League. Nezapomeň si tady nahodit odběr se zvonečkem, ať ti další díl neuteče, no a my pojďme na to. Hned první zápas po reprepauze byl opravdu velmi prestižní. Jednalo se totiž o takzvané Merseyside derby mezi Liverpoolem a Everton. Zápas nakonec rozhodly dva góly Mohameda Salaha a Liverpool si tak připsal 3 body, ale víc než o fotbale se mluvilo opět o kontroverzních rozhodnutích rozhodčího. Ten totiž po 2 žlutých kartách už v prvním poločase vyloučil 38letého obránce z Evertonu Ashleyho Younga. O 2. žluté se tady asi bavit úplně nemusíme, ta byla celkem jasná, ale spousta lidí si myslí, že tu první rozhodčí Ashley mu dát neměl. Ještě za stavu 0-0 navíc se žlutou kartou hrající Ibrahima Konaté fauloval soupeře a spousta lidí se domnívá, že se tady mělo taky vylučovat a Ibrahima měl dostat 2. žlutou. Rozhodčí ale nakonec neudělil a v 75. minutě písknul penaltu pro Liverpool. I tohle rozhodnutí rozhodčího se hodně kritizuje. Za mě je ta penalta úplně jasná. Na druhou stranu je potřeba říct, že ta konzistence v pískání penalt za hraní rukou ve vápně není úplně zřetelná. Každopádně zajímavostí ze sobotního dne Premier League je taky to, že rozhodčí rozdal hned ve 4 zápasech červenou kartu, respektive 3x jsme viděli 2 žluté pro jednoho hráče a tím pádem červenou a jednou to byla přímá červená. Tu dostal anglický záložník Lewis Cook po tom, co neudržel nervy na úzdě a dal soupeři takovouhle hlavičku. Ve velkém stylu se po reprepauze vrátil také Newcastle, který doma smetl Crystal Palace 4-0. Obdivuhodný výkon předvedl Jacob Murphy, který vstřelil 1 branku, zaznamenal k tomu ještě 2 asistence a po právu se tak stál mužem utkání. Ve spojitosti s Newcastlem se ale v posledních dnech řeší něco úplně jiného než fotbal. Asi jste všichni zaregistrovali, že Sandro Tonali má obrovský problém kvůli sázení na fotbalové zápasy a závislosti na hazardu. Italský záložník každopádně nastoupil z lavičky do zápasu proti Crystal Palace a fanoušci Newcastlu ho velmi hlasitě podpořili, za což jim na tiskovce po zápase poděkoval i trenér Eddie Howe. Dodal také, že pro Tonaliho se jedná o hodně obtížné období. Na sociálních sítích se ale začal tento případ Sandra Tonaliho často srovnávat s případem anglického útočníka Brentfordu Ivana Tonyho. Ten totiž za sázení dostal 10měsíční zákaz činnosti a byl obecně spíše odsuzován, zatímco Tonali je spíše podporován. Nutno ale dodat, že záložník Juventusu Nicolo Fagioli, který je v kauze také zapojen, už dostal 7měsíční ban a Tonaliho pravděpodobně čeká něco podobného. Jeho trest by navíc podle některých zdrojů mohl být až na 18 měsíců a to už by bylo teda docela brutální. Jak vnímáte situaci kolem Sandra Tonalihovi? Napište mi to schválně dolů do komentářů, jsem na vaše názory hodně zvědavej. No a když už budete dole v komentářích, mám pro vás další úkol, co tam napsat. Kariéru totiž nedávno ukončil legendární Eden Hazard. Na jeho výkony v dresu Chelsea dodneška vzpomíná nejeden fanoušek The Blues. Každopádně vy v komentářích seřaďte trojici Salah, Bale a právě Eden Hazard. Ale pozor, neřaďte je podle celé jejich kariéry, ale podle jejich prime sezóny, tudíž jak dobrý byli v primu. Momentálně sice nemáme otevřené přestupové období, ale i tak se spekuluje o některých přestupech. Jamal Musiala je údajně nespokojený se svou pozicí v Bayernu a rád by změnil působiště. O služby talentovaného německého mladíka by měl mít zájem anglický Liverpool. Ten je ochotný nabídnout mu až 2x jeho momentálního platu a zároveň i jasné místo v základní sestavě. Otázkou ovšem samozřejmě je, za kolik by ho Bayern byl ochotný prodat, jestli vůbec taková suma existuje. Jak určitě víte, blíží se vyhlášení nejprestižnějšího individuálního ocenění ve fotbalovém světě, neboli zlatýho míče. Otázku na toto téma dostal i trenér Manchesteru City Pep Guardiola, když se ho novinář zeptal, pro koho by on sám hlasoval, jestli pro Erlinga Haalanda nebo pro Lea Messiho. Pep Guardiola na to odpověděl docela vtipně. Vždycky jsem říkal, že by Messi měl mít svoji vlastní kategorii. Haaland si zaslouží vyhrát, nastřelil 1 000 000 gólů, vyhráli jsme treble, ale Leo vyhrál mistrovství světa. Kdo by měl vyhrát zlatý míč podle tebe? Napiš to schválně dolů do komentářů. Když už jsme u Manchesteru City, pojďme se taky pobavit o Julianovi Alvarezovi, který je v excelentní formě a o víkendu se opět prosadil, když tentokrát skóroval proti Brightonu. Manchester City nakonec vyhrál 2-1 a pro Alvareze to byl už 4. gól v rámci tady té sezóny Premier League a přidal k tomu i 3 asistence. Na sociálních sítích se v poslední době objevují spekulace o tom, že by o jeho služby měl mít zájem slavný Real Madrid, který by měl být
ochotný nabídnout až 80 milionů eur. Nevím jak vám, ale mně 80 milionů za Alvareze přijde při dnešních cenách na přestupovém trhu brutálně málo a myslím si, že Manchester City by ho za takovouhle sumu neprodal. Schválně napište váš názor dolů do komentářů. Šlágrem tohle kola Premier League bylo ale jednoznačně londýnské derby mezi Chelsea a Arsenalem. The Blues se letos trápí a tak favoritem utkání byl právě Arsenal, který ale ještě v 76. minutě prohrával 0-2 po gólech Palmera a Mudrika. Obrovskou minelu pak ale předvedl domácí gólman Sanchez. Declan Rice nezaváhal a dalekonosnou střelou trefil prázdnou bránu a snížil tak na 1-2 z pohledu Arsenalu. O pouhých 7 minut později pak na konečných 2-2 srovnával Leandro Trossard po centru Bukaya Saki. Trenér Kanonýrů Mikel Arteta v pozápasovém rozhovoru ale působil velmi odtažitě a hned v úvodu zmínil, že se raději nebude vyjadřovat k rozhodnutím rozhodčích. No a na sociálních sítích se mezi tím rozjíždí velmi aktivní debata o tom, kdo by měl být jedničkou v bráně Arsenalu. Aaron Ramsdale totiž naposledy v Premier League nastoupil na začátku září proti Manchester United a od té doby všechny zápasy v anglické lize odchytal Španěl David Raya. Ten ale i v zápase s Chelsea udělal obrovskou chybu v rozehrávce, ze které nakonec gól nebyl, ale spousta lidí mu vyčítá i gól Mudrika. Kdo by podle vás měl chytat v Arsenalu? Jste tým Ramsdale nebo tým Raya? Napište to schválně dolů do komentářů. Po konci zápasu mezi Sheffieldem a Manchester United skandovali fanoušci jméno Harryho Maguirea, který v poslední době na hřišti předvádí lepší a lepší výkony. Pro velkou část internetu samozřejmě Harry zůstává terčem vtipu a posměšku, ale podstatná část fanoušků Rudých ďáblů neváhala a ocenila jeho víkendový výkon proti Sheffieldu. Já osobně teda musím říct, že to Harrymu mega přeju a doufám, že se jeho kariéra ještě trošičku zlepší, protože to, co on dostával za hate, to bylo něco neuvěřitelného. Česká dvojice Tomáš Souček a Vladimír Coufal o víkendu další 3 body neoslavila a to primárně kvůli tomu, že brazilský záložník Douglas Luiz ve službách Aston Villa vstřelil hned 2 góly při výhře 4-1. Aston Villa se momentálně tak v tabulce nachází na úctyhodném 5. místě. Není to ale ještě ani rok od chvíle, kdy se Douglas Luiz rozešel s velmi populární fotbalistkou Ališou Lehmann, která je známá po celém světě. Asi nemusím vysvětlovat proč. Co myslíte, vrátí se po tomhle výkonu Ališa k Douglasovi, nebo má brazilský záložník smůlu? Napište to dolů do komentářů. V pondělní dohrávce dokázal Tottenham na domácím hřišti porazit Fulham 2-0 a posunul se tak na první místo v tabulce. Na druhém místě je momentálně Manchester City a třetí je Arsenal. Oba dva tady ty týmy mají schodně 21 bodů a ztrácejí tak 2 body na první Tottenham. Top 4 pak uzavírá Liverpool. Každopádně zajímavost je, že ani Arsenal, ani Tottenham zatím neprohráli jediný zápas. Tak uvidíme, jak dlouho jim to vydrží. Teď si ale pojďme představit 3 rubriky, které budu vyhlašovat v každém dílu Premier League News. První rubrikou je hvězda kola a tou je pro mě tentokrát Harry Maguire. Ne úplně proto, že by byl nejlepší ze všech hráčů tady o tom víkendu Premier League, ale spíš kvůli tomu, že se i přes ten neskutečný hit dokázal vybičovat k dobrým výkonům a doufám, že v tom bude pokračovat. Druhou rubrikou je překvapení kola a tím je pro mě gól Dalota, který si postavil balon za vápnem a rozhodnul tak zápas se Sheffieldem krásnou brankou. Jednalo se přitom teprve o jeho druhý gól v historii Premier League a hned takováhle paráda. Třetí rubrikou je pak zklamání kola a tou je pro mě tentokrát jednoznačně Merseyside derby neboli zápas mezi Liverpoolem a Evertonem. Co k tomu dodat? Od toho jsem prostě a jednoduše čekal mnohem víc. Málo šancí, neatraktivní fotbal, kontroverzní rozhodnutí rozhodčího a taky špatná atmosféra na stadionu. Tohle byly Premier League News. Já se na vás těším zase za týden u dalšího dílu. Díky, že jste koukali, nezapomeňte dát like, pokud vás video bavilo, napište do komentářů, co zlepšit a nezapomeňte i na odběr se zvonečkem, ať vám další epizoda neunikne. Já jsem Mixako, mějte se krásně a vidíme se za týden. Čau, ahoj!